Jessy. Ona na ně aj štěká, ona se s ním povídá. Když ten smart má musí vykromovat. Vidíte, si s ním povídá? Klati za něm. Jessy. No, dívej se na ty uši, Tak já to uklidím. Ještě mám ukryt. Tvej na dlouhší. Můžeš jak jenom tak na záda? Jsi chtěl povazit. No, když si spolu lahnou, ty spínkace. Dívej, jak si na ně lahá. Si hrám na skutku. Je super. Dívej, jak se lehne. Je utahanej. Ona ležela vedle něho. Takže by šel ven, Čestinko, že? Jídlík. Jídlo běž říct? Můžeš mu říct, jídlo, pojď ven, budeme si hrát? No, když mu to říct, Čestý, on vyleze. No, fakt?